Jménem celé naší komise místní samosprávy Slezské předměstí Dík jsem ráda, že jsme se tady setkali v tak hojném počtu. Chtěla bych poděkovat taky Základní umělecké škole Střezina, že se uvolila a bude tady mít několik vystoupení, abychom měli zajištěný kulturní program. Já si moc považuji toho, že jsem byl pozvaný na tuhle akci. Srdečně vám gratuluju k dosaženému jubileu a taky vám gratuluju k tomu, že máte takovouhle komisi. Stará se o děti, o rozvoj městské části i o vás, seniory. Hlavně komisi samozřejmě za pozvání, že vám tady můžu poblahopřát. Byl jsem tady už minule, to jste tady měli u Plašinec. Tak přejeme na zdraví. Paní Hendelková. A jsme tady takové torzo folklorního souboru Pecivalek muziky. A je tady jeden absolvent. Jsme rádi za vámi ostatní přišli a zahrajeme vám 4 písničky. Koukám, že vy jste přišli ve třech. No, dalo by se tak brát. Děkujeme. Všichni vám strašně děkujeme.